O víkendu obec Studená již po šesté patřila tradičnímu jarmarku. V rámci tohoto podzimního setkání byly obět připraveny zajímavé výstavy, které prezentují činnost především místních sdružení. Jedna z nich byla přístupná přímo na obecním úřadě. Ta výstava, která je v obecním úřadu, tak tam hlavně tedy vystavují zahrádkáři své výpěstky, včelaři, rybáři, myslivci. Letos poprvé tam vystavují také modeláři letecký. Chybět nemohla ani díla dětí ze školní družiny. Druhá výstava nesla přívlastek okresní a vystaveny na ní byly nejrůznější, především domácí zvířata, jako jsou králíci, slepice nebo holuby. Třetí a poslední výstava byla nainstalována v místní restauraci. To pořádá spolek Studená, jsou tam historické motocykly a koukám i tři automobily historické. Na jarmarku ve Studené ale také mohli všichni přítomní posedět, setkat se a popovídat se svými sousedy a známými a třeba i něco dobrého popít a pojíst. Nechyběla ani tradiční dechovka, o tu se postarali muzikanti ze studentské kapely.